Jakože jede po druhé straně. Myslíš, že to projede tam? On to objede jenom, ale... Že pasta nemá žádné gumy. Mně už se to tu sjíždí všechno. Neve a dobrodu. On do toho půjde, Miku, že magor. No. Tam to teď pomůže. Kde? Tam to šede bundy mezi ostatním obrančem na most. Nevidím, kde. Ne. Není, jo. Dívej, Aleš. Miku, už jde do toho. Ty pičo, je tam! Děkuji! Už mu z toho chčije něco. A dá to pěkně, ale! Zabej! Dobré, dobré. Pojďte,